Uzavíte u dalšího videa a dneska tady mám takovou jednu úplně special věcičku, se kterou tady v Čechách asi ještě moc lidí nenatáčalo. Ne, ten volant to není. Mám tady Oculus Rift Development Kit verzi, která mi přišla už asi před týdnem, ale vzhledem k tomu, že jsem ještě teď stále nemocnej nebo necítím se nejlíp, ale už jsem to prostě chtěl natočit, tak vám z toho přináším video. A pro ty, co neví, co to je vlastně ten Oculus, jsou to brýle, které když jako si nasadíte, tak mají v sobě integrovaný display, takže to je něco jako virtuální realita. A má to i svoje snímače, senzory, který snímají, jakým směrem se zrovna koukáte. Takže když to máte na očích, tak se můžete koukat jakoby v reálu třeba doleva a ono se to bude koukat ta hra s váma doleva taky. Jsem hodně blbej na popisování, tak proč bych vám to rovnou teda neukázal. Doufám, že vás to bude bavit a jako první hru, kterou jsem si vybral na testování, je Euro Truck Simulator 2. Takže jdeme na to. No tak jo, tak Oculus mám na hlavě, vypadá to asi takhle. Je to prostě taková monitor přilepený na obrazovku a akorát jediný, co mě vadí, jsou tyhle dva kabely od sluchátek a od Oculusu, že mě to asi už krtí, ale zkusíme to zvládnout. Dobře, já jsem neměl ještě možnost ten Oculus nějak moc hodně testovat, ale abych vám teď popsal své pocity, tak to je úplně hustý. Já tady prostě vidím jako volant před sebou, nebo nevidím tenhle ten, ale vidím ten, co je v té realitě, ale tady když se podívám, wow, to je fakt jako kdybych tady seděl a teď se tady dotknul té postele, co je nade mnou, a je to hrozně moc boží. A teď tady takhle si dám loket z okna, jako správný kamionák. A teď jsem nastartoval, to jsem si to nechtěl, ale dobře. Ukážu vám jednu úžasnou věc, kterou to umí. Já nevím, kde je kamera, stále. Ukážu vám jednu super věc, kterou to umí. Ze který jsem byl úplně hrozně odvařený, když jsem to viděl u někoho. A to je, můžete se vážně podívat, sokýnka. Koukejte. Jo? Kamion, super. Jsem se kouknul z okýnka. To je prostě úplně hrozně boží věc. Tak jedem. Ale zapneme si světla. Dálkový budem, ne. Počkat, ne. Jenom klasický světla. Dobrý. Tak jo, a jedeme z Prahy do Linze. Ups, je to kamion, musím dávat bacha na brzdy, jenom vůbec nevidím. Počkat, směrovka. Jo. Dobrý. Jedem. Tak. Opatrně. Abych se vám přiznal, tak vůbec neumím řídit kamion. A nikdy jsem nějak extra blázce kamiony neměl, ale tohle je bomba. To je super, když prostě... Já tam nemám tělo. Jež! Ne, já bych neměl řídit kamiony. Jo, jedem. Ježiš, špatný pruh, to nevadí. Proč mám zasnutý světla? Ale si dálkový. To bych sice asi neměl a mohl bych dostat pokutu, ale to nevadí, to přežijem, to je zanedbatelný. Natáčím to, jo, natáčím. Tak pak nezjistil, že nenatáčím. Dobrý, ty kabely mě ale vážně štvou, to musím do příštího videa trošku opravit. Ale je to fakt super, tady takhle prostě já fakt sedím v tom kamionu, jako teď prostě jsem kamionák, když se to opřu. Počkej, podíváme se ven. Jo, dobrý. Všechno v pohodě, jo, všechno v pohodě, kamon, do mě, au. Ne, slibuju vám, že si nebudu dělat nikdy řidičák na kamion, protože by mi ho asi nedali. Man. Tak počkat, teď si musím zjistit, kde mám jaký tlačítka. Co jsem to udělal? Jo, to je vypnutí motoru, dobře. Takže to je něco jako kdybych vypnul motor. Ne, něco jako, ale úplně. Tady bych měl mít. Někde. Jo, co je tohle? Tady to by mělo něco dělat, tohle tlačítko. O, stěrače. Zajímavý. To je teď ničemu, co mi tohle, to jsou světla. Tohle jsou dálkový. Zatočit. Skoro jsem to přejel. Ale nepřejel. Tak, jedem.
Drift, to bylo hezký. Dobře, možná bych to neměl brát jako závodní auto, ale jako kamion. Jednu věc, co tady nechápu, v tomhle tom simulátoru je to, že tady je několik brzd. To, což by ještě dávalo smysl, je tady klasická, že jo, na pedálu, je tady ruční brzda, to je, to mám tady, pod pravým tím pádlem, a pak tady je motorová brzda. No, ale ty brzdy jsou takový nějak trošku, jak bych vám to asi popsal, nefunkční, já prostě si třeba takhle jedu, jo, jedu si stovkou po městě, no dobře, stovkou ne, jak 70, 80, jo, a teď prostě zabrzdím, že jo. No a ono to nezabrzdí a já to projedu, no to uvidíme, pokud se dostaneme někam do města. Já jsem teď rád, že tady je tak jakože ticho a že tady nejsou žádný auta na silnici, protože se jede nádherně jakhle v noci. Ale, no, já bych se srovnal nejradši zrcátko, ale teď bych měl asi někde narážet takhle do okýnka, tady takhle. To je boží, to je super věc, to je nejvíc úžasná věc, kterou jsem kdy viděl na hraní. Tohle je fakt budoucnost hraní a já už se těším, až udělají Full HD verzi. Tohle je věc, kterou prostě potřebujete k hraní, pokud jste správný hráč. Je tohle je první vývojářská verze, není to určený pro hráče prostě jenom jako jsem já, nebo jako jste vy, je to prostě pro vývojáře her a aplikací, ale spoustu zahraničních youtuberů si to taky pořídilo, aby prostě ukázali svým fanouškům, že to je fakt něco super, na co se určitě všichni těšíme, protože to je něco úžasného. Už teď je na to dost her, který se na tom dají spustit, a pokud někoho odebíráte, kdo natáčí z Oculusu a natočil třeba hru, kterou chcete, abych natočil já, tak to napište do komentářů. Dá se na tom točit fakt spoustu věcí. Já jsem si vzal tenhle ten Euro Truck Simulator, protože on to podporuje přímo na Steamu, když si to koupíte. Tak já jsem si to koupil, že jo? A když to spustíte s příkazem Oculus, tak prostě rovnou můžete hrát. Takže žádný nastavování, nic, prostě jedete. Když kolik to jede kilometrů, já tam na to nevidím, já mám nějak jako zamlžený braille, počkat, hodím se, nevím kolik to jede. Ale pak napíš 56, 57, ježiš, proč jdu tak pomalu, nemám brzdu nebo? Ne, teď jsem měl trčku, motorovou mám tady, to taky není, to je divný, proč jdu tak pomalu, co to vlastně vezu? Já bych se podíval, teď tam je zrovna hodně zatáček, počkat, to natočím. To lezu, je to těžký, dobrý, no, předejči mě, pojď sem, já tě, tohle ne, dám si dálkový světla a ten bastard, pojď sem, já tě dojedu, no tak nedojedu, dobře, no, kamionáci to mají hold tvrdý. Jo. Ale mají hezký jako... O, ta postel je super. Tady si můžu lehnout. O, dobrý. Taková měka. Ne, tam se... O, ježiši! Měl bych se věnovat víc řízení kilometrů rovně. Jo. Já mám totiž tady takhle dole GPSku. To nevím, jestli vy vidíte, ale... Já ji tady vidím, tady takhle dole prostě mám GPSku. Tady teď je na volantu, jakoby takhle. Tady. No. Měl bych se asi věnovat řízení, už chápu, proč je tolik bouraček s kamionama. No ta postel je fakt dobrá, no. Nemám brzdu. Brzda je tamhle takhle, na té palubce. Ahoj! To je hustý. Kolik jedu? Mám to zamlžený. Měl jsem si možná ty brýle první utřít, to nevadí. Proč tady mám zase tak tmavý? Můžu tady nějak zapnout tu horní světílko, takový to počkat. To bude určitě nějaký čudlík. Ne. Jej. To byl motor. Co je tady to? Co jsou tyhle tlačítka dole? To musí mít nějaký význam. Nic? Ne? Tak ne, no. Dobře. Tak prostě jedem. Na jednu stranu je škoda, že to je noc, že jako takový hrozně prázdný a jsem tam kamion, ahoj.
A jinak prostě jako jede tak tvrdý kamion, že? Prostě kamionáci to mají tvrdý. Hodně. Jezdí v noci. To je super. Ale jsou bagry. Tamhle je tma. Ježiš. Dobře. Důležitý je, když jedete, to jsem si všimnul, dávat pozor na cestu. Nekoukejte se prostě mimo. Tam jsou hvězdy, to je dobrý. Ne, dávejte vážně pozor na cestu. Auto! Já bych se ani nevšiml. Mě by to bylo jedno, já jsem kamionák, že on, jeho by to sešrotoval, ale byla by to moje vina. To asi ne. Jezděte opatrně hlavně. Pokud máte řidičák, nedějte kraviny, jezděte opatrně, protože ono to škodí zdraví. Nebo vám ne, když jste v tom kamionu, ale když tam má někdo fáby a vy ho sežvejknete, tak to škodí zdraví. To jako asi jo, no, to nedějte to, fakt ne. Mohlo by to být nebezpečný. Já jsem se všimnul, já jezdím v protisměru a ani mi to nevadí, ale tak já jezdím takovou tom jako ideální stopou, jakože projedete tou zatáčkou v pohodě a jako víš jak, takhle prostě se tam ještě natočíš, ale to je kamion, to není závodní auto, mente. Nedělej to. Ale takhle úplně jako ale ono funguje i tohle natáčení. Tak když se takhle natočím, tak jsem jako by v obráceně. Počkat, co když si stoupnu na hlavu? Ne, nebudu si stoupat na hlavu. Nebudu si, co je tamhle to? To je nějaká odbočka, nebo to je kamion? Jo, to je kamion asi. Nebo auto. Já pohodě, sundáme ho. Pojď. A použijem blinker. Jo, kde mám ty výstřední blinky? Ne? Jo, tady. Pojď. Jedem. Blinker. Dvojitá čára, no a co? Co to bylo? Já se do něj naboural. Já mám vlastně příběh, kamion. Já ho nemůžu jen tak vyjíždět. Jsem mě asi bouchnul tím. Tak mám pořád. Aha, dobrý. Stane se, no, až se to škráblo, ten stejně není můj, já jsem se hned učil. Tak jdu, v pohodě. Ach, jo. A ještě se přes tom hrozně blbě smrká, protože máte nos tady takhle jako uvězněný pod tím. A hrozně blbě se v tom smrká, ale já zkusil vysmrkat. Já tady mám někde dva pesníky. Tak, to na posteli tady jako, víte? Ona tady vážně postel. Jo, no, musíte jenom opatrně. Jo, auto. Tak. A jedete. A hodím takhle jako podpalubní desku. Ne, já tady mám někde koš, neházím to. Podpalubní desku. Kde je ten koš? Tady. Jejda. Zjistil jsem, že ty kamiony umí celkem dobře. Jeden! Ne. Jo. Ale jeden. Prostě funguje to. Jo. Vedu si, jedete takhle. Panoci. Dali nám pokutu kolik? 400 euro za to, že jsem mu škrtnul zadek. Abych z toho kamionu nejrychleji vystoupil. Vyzkoušel to, ale to nemůžu. Až tak real to není. No, Oculus, to byste měli dodělat. Ještě jedna věc. Jak jsem ten Oculus objednal, já jsem to psal na Facebook, jo. Vám ten kod. Jsem si teda pořídil ten Oculus. O, Zuckerberg mě asi sleduje, že jo, protože jsem to tam postnul a teď jako den potom přijdu do školy a kámoš mi ukazuje zprávu jako čum, Facebook koupil Oculus. Ale ne jako, že by si koupili prostě tyhle stibry, ale oni koupili celou tu firmu prostě. Říkám ti, ale Marku, ty hroznej kopírák jako, to mě kopírovat, on určitě si chtěl koupit taky jenom ty braille a on koupil celou firmu, vůbec. To prostě inteligence některých lidí, to je strašný. Popíráci jedni. Hrozný. Co na mě blikáš? Jde v protisměru a ještě na mě bliká. Dálkáče, ne? Jo, to bych asi neměl mít. Ale tady s tím je hrozná tma, vezmu si dálkáče. Neměly by ty kamiony nějak vylepšit. Prostě aby byly rychlejší nebo něco. Nebo abych mohl odpojit ten náklad, jo? To by se hned jelo líp. A budu blikat, prostě. Jej! Ten na mě neblikal. Jo, oni blikají, protože mám dálkáče a ono je to oslepuje, no to je mi líto. Hele, a teď brzdím. Teď mám všechny brzdy daný.
Všechny! Všechny vydržím! Ale neobrudil jsem to, ale až teď prostě. Naučte mě někdo brzdit kamion. Ne, dobrý. Kamil. Kamil mám, semafor. Tak, ručku si tam dám. No. A jdem. Mám se blinker hezky. Pocit občan. No to si myslíš, že jedeš, já mám přednost. Zpráva, ne? Si myslíš? Pojď sem, debil. No, neumí jezdit. Jo, blinker. No, ale jako jinak si osobně myslím, že jsem dobrý řidič jako kamionu nebo něco. Jenom se mi snaží předjet. Ne? Oh, tu máš! A já ti dám předjíždět mě. Tak. Ne, jsem jako zodpovědný řidič. Snažím se dodržovat předpisy a... Pak se jako jezdí dobře, no. Hej, on se mě snaží znovu? Ne. Já už se lek. A jsme v Linci! Juuu! Jaký klakson? Ne? Ne? Dobře, nevím jaký klakson. Nepotřebujeme klakson, prostě tut, jsme v Linci. Ale chceme mít stěrače. Když se to vypíná. No teď jsem vypnul motor. Ne, to nechci. Jo, dobrý. Vypnout stěrače, krása. Jedu si středem silnice jak pán. Nikdo mě nemůže předjet. Mají ten zastranej Volkswagen za mnou. No já si myslím jako. Vůbec mě nebude předjíždět. Ale podělanej Volkswagen. Tak. Sjedu tady ve svým kamionátkým přesnou tady dřevo na palubovce. Úžasný. Počkej, bych chtěl asi začít brzdit. Teď zase brzdím všim. Zase. No, neubrzdil jsem to. Sice trošku pozdě, ale... Tak, já chci do tohle prvou... Je, hele, ona už je zlá. No, tak nic, tak jedem zase. Tady, tam. Tak ne, oranžová. Když jsem zacouval, tak byla oranžová. Taky dobrý. No, ach jo. To jen abys jel. Bych ti takovou lisknul. Ne. Jsem hodnej řidič. Tam jsem měl započít. Oh shit, jo měl. Já to tady otočím. A nejdám. O. Dobře. Jo, to bude asi tamhle to. O, tak jo, no, kerem. No, dojeli jsme do cílové destinace. Krása. Tak. Teď si vezmu tady na tu postel. Ne, já tam mám zeď, ale tam je postel, tady takhle jako. Ne, ta za mnou, ale tadle. No, vlastně oba je za mnou. A tady zaparkujem. Najdem si hezky. Ne, nebudeme parkovat, přenecháme to na expertech. Dáme enter. A úspěšně jsme dojeli tuhle z tu misi. Oculus je po týhle z tý jízdě něco absolutně úžasného. Mě jenom trošku slzí oči, protože jsem se na to ještě nezvykl, ale je to vývojářská verze, určitě to chce ještě spoustu věcí upravit, ale to, co to umí teď, je něco úžasného. Je to absolutní revoluce v hráčství, prostě v gamingu, je to něco úplně nového, co tady ještě nebylo a je to fakt něco úžasného, určitě z toho budu točit ještě dál. Já doufám, že se vám to líbilo, pokud se vám to líbilo, tak mě můžete podpořit lajkem, nebo napište dolů do komentářů, co si o tom myslíte, nebo jakou hru bych z toho měl natočit a já se budu těšit zase příště. Díky, že jste se koukali a budu se těšit. Ahoj!